já vítám u dalšího videa z kanálu Kluci z hor. Odebírejte tenhle kanál, klikejte na zvoneček a sázejte tu plnou lajku. Jo, dneska budeme jezdit na bobech a uvidíme se na bobech. Čau. Tak a my už jdeme na to a jdeme na to a doplně a za mnou jeden hod štěpa. Hop, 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 hop. Vypadá teda, že mě mělo docela rychle předjet. Takže uvidíme. A štěpa je tady. Štěpík je tady. Tady rychle předjetí. A to už to nevadí. Pomou vidíme kanku. Štěpo, jak se ti jelo? Dobře, ale mohlo to být lepší. Jako na tom skoku jsem trošku ztratil rovnováhu, ale jinak v pohodě. Ale lidi, dokoukejte tohle video až do konce, protože na konci vám ukážem takovou krásnou specialitku, u které se až zasněte. Jo, tak to vám Štěpo tady pozvu, že abyste se dívali na to video a my ještě dáme tak jednu, možná dvě jízdy, ale to by tady muselo být hodně lajků na tom minulém videu, no a takže čau. Takže lidi, jedeme druhou jízdu a nebudeme to už okecávat a vám můžeme jet. Pojď, pojď. Dnešek stačí a my vám ještě ukážeme za Štěpou tu specialitku, kterou vám slibovala na začátku. Tak, už jsme tady u té zmiňované specialitky, kterou na začátku říkal Štěpa. No, a prostě tady, jak vidíte, jelo auto jak šílené z vrchu a tady urazilo trubku, že jo? Značku. Značku teda. Ta trubka, jako je to fakt masakr. Jo. Já vám to zkusím trošku přiblížit. Vidíte, je to jako fakt masakr. Takže, dobré, to byla ta specialitka, no a my jsme se rozhodli, že uděláme ještě jednu a pojedeme ještě jednu jízdu, takže zase na kopci a pojedeme, takže ahoj. Tak, my jsme tady nahoře a pojedeme třetí, poslední jízdu, já pojedu první a Štěpa pojede jako druhý a uvidíte ho na skouku, jak skáče, takže jdeme na to, go, go, go! Že dneska se pojedeme za dobře a se rychle asi přesuneme, když Štěpa už si myslím, že pojede, takže mu uděláme nějaký dobrý záběr, ať se vám to hezky líbí. Teď už tam Štěpu, vy asi ne, ale teď už jo, v dálce vidíte, jak jede, docela to valí, takže to tady jede na jump, tady skok, hup. A Štěpa to tady dobře teda udělal, se mi tady trošku stěklo sněhem, ale myslím, že je dobré. Tak lidi, tohle je konec videa, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, odebírejte tenhle kanál a dávejte hodně lajků. A ještě jednou se omlouvám v tom videu, jak jsem to natáčel, že tam byly ty
prsty, tak za to se ještě jednou omlouvám a čau. Čau, čau. Tak lidi, Štěpa už odešel, ale já vám chci ještě ukázat jednou ten skokánek, protože mi zdá, že to musíte vidět, že to opravdu pro Štěpu nebylo nic lehkého. Když vám to chci ještě jednou ukázat, jakože ať se vám to taky jen nezdá. Vidíte? Úplně nakopává. Jo jo, takže ahoj asi už teď a teď fakt čau, čau čau. A lidi, počkat, počkat. Zase mi to nebude naši, další náš kámoš. Takže ještě možná vám něco ukážem. Přijede náš další náš kámoš. Ale asi už ne. Ne, protože jsme tam jednoho nechali nahoře. Takže on se tak vysekal tam. Takže on tam měl z vrchu. Takže si čau.